Význam tradičních technických profesí a řemesel je veliký. Lidská společnost se bez nich prostě a jednoduše neobejde. Je tomu tak už stovky let a ani v dohledné době se na tom nic nezmění. Kvalitní a špičkoví řemeslníci budou v odborných profesích stále potřeba. Představujeme vám 10 technických profesí a řemesel, bez kterých by se dnešní moderní svět neobešel. Všude kolem cítím vůni dřeva. Tak už mě nenapínej a řekni, co pro mě máš dneska. Ještě se chvíli dívej. Myslím, že poznáš sám, co tady vzniká. No, nějaká dřevěná stavba. Jsi hotový detektiv. Přesně tak. Dnes navštívíme tesařství. Tak to si nám líbí. Naše firma je stavební firma. Zabýváme se výrobou a stavbou dřevostaveb z masivu. To znamená převážně srubu z kulatiny a roubenek z hranolu. Snažíme se stavět stavby pouze ze dřeva, tak aby se nemuseli doplňovat dalšíma izolačníma konstrukcemi, což je naše takové krédo. Tesaři tedy převážně vyrábí a montují roubenky a sruby. A co výroba nábytku nebo oken? Tak to je práce truhláře, ne tesaře. Tesař, truhlář, já myslím, že je to totéž. Víš co, pojďme si tesaře představit blíž a sám uvidíš. Co to tady dělají? Odkorňují jednotlivé kmeny. Co prosím? Odstraňují kůru. A. Pak se kmeny ohoblují a nakonec se nařežou na široké hranoly. Z nich se staví roubenky. Tak hranoly bychom měli. A teď se můžeme pustit do stavby roubenky. Podívej, podle těchto plánů si tesaři narýsují, jak a kde mají hranoly opracovat. A pak se řeže, brousí a zase se rýsuje. Měl jsem romantickou představu, že tesaři používají sekeru, pilku a dlát. Se sekerou a dlátem by takovou roubenku stavěli 3 roky, ne 3 měsíce. No, tak to asi jo. Motorová pila, jo, to je cool. Ano, i tesařina je dnes moderní řemeslo. Koukám, že pomáhá i těžká technika. Jeřáb tesařům pomůže umístit již opracované hranoly na své místo. To je paráda. Roubenka roste jako stavebnice. Pěkně hranol po hranolu. Takže se celá roubenka postaví v hale. Ano, tesaři nejprve celou roubenku postaví na nečisto v hale. No a co pak s ní? Pak se roubenka rozebere a znovu se postaví na zelené louce. A počkej, dvakrát staví jeden barák? Přesně tak. A teď se ukaž, detektive. Co se to staví tady venku? Tak to vím naprosto přesně. Srub. Pár už jsem jich v životě viděl, víš? Nepřijdou ti masivnější než roubenky? Určitě masivnější jsou. Staví se totiž přímo z opracované kulatiny. Ale jinak je postup výroby stejný jako u roubenek. Taky se měří, řeže a brousí. Taky. Také kulatina do sebe musí hezky zapadat jako v obří stavebnici. Koukám, že tesaři nevyrábí jen sruby a roubenky, ale taky třeba schody. Podívej. Tady se zrovna jedny vyrábějí. Přesně tak. Vyrábí taky schody, zábradlí, brány, altány, pergoly, garážové přístřešky a mnoho jiného. A co všechno tedy musí tesař umět, aby tuhle krásnou práci se dřevem zvládl? Kvalitní tesař by měl být určitě odborně zdatný a měl by tomu svému řemeslu rozumět. Ta naše tesařina je speciální tesařina, takže my si ty tesaře, kteří k nám přichází, ještě zaučujeme. Dobrý tesař by tedy měl být určitě odborně zdatný, ale měl by být také přesný, důsledný a pracovitý. Tesař by se tedy měl orientovat v technické dokumentaci, měl by rozumět dřevu a měl by umět pracovat se strojním vybavením a s různými nástroji. Myslíš tu motorovku? Nejen motorovku. Těch nástrojů je trochu víc. Pokud se je chce začátečník naučit používat, tak je asi nejlepší koukat se pod ruce zkušenému tesaři, ne? To určitě. I tady si tesaře po škole sami ještě zacvičují. Ale odborná škola jim dá dobrý základ. A kde se tady tesaři mohou vyučit? Na některé ze středních odborných škol, které nabízejí obor tesař. A mají po škole vůbec uplatnění?
My si myslíme, že dřevo má budoucnost. Dřevo je velice kvalitní materiál, který si myslím, že v dnešní době je ještě pořád podceňovaný. A pokud to dřevo bude jako stavební materiál dále a bude se rozšiřovat, tím pádem i tesařské práce, které to dřevo zpracovávají, mají svoji budoucnost. Tesaři mají opravdu velké uplatnění a ti šikovní mají také solidní výdělek. Kvalitní tesaři si můžou vydělat 20 až 25 tisíc měsíčně. Řeknu ti, trochu jim závidím. Je to fakt krásná práce. A voňavá. Navíc, kdo může říct, že vlastníma rukama vyrábí něco, co přežije stovky let? Tuhle práci se dřevem bych neměnil, baví mě, dělám ji rád a každému bych tuhle práci doporučil.